Při posledním jednání zastupitelstva Královéhradeckého kraje 29. dubna bylo mimo jiné projednáván příspěvek na činnost Svazu dobrovolných hasičů ve výši 2 miliony korun. Kraj jako takový věnuje dlouhodobě pozornost a i podporu dobrovolným hasičům. V současné době máme vyčleněno v rozpočtu 2,5 milionu korun na vybavení, technické vybavení dobrovolným hasičům. Nyní připravujeme třetí změnu rozpočtu a počítáme s tím, že bychom dál doplnili rozpočet do dalších 2,5 milionu, tak abychom mohli podpořit dobrovolné hasiče dalším dovybavováním techniky, protože jsme si velmi dobře vědomi, že ty zdroje hasiči získávají velmi těžko a význam hasičů je nejen v takové té činnosti při požárech, při živelních pohromách, ale oni mají i svůj významný vliv na společenský život v obcích, mají vliv na výchovu mládeže a celou řadu dalších akcí. Prostě hasiče považujeme jako velmi významnou dobrovolnou složku, především na venkově. Královéhradecký kraj každoročně podporuje tzv. Program obnovy venkova, což jsou dotační prostředky obcím do 2000 obyvatel, především na činnost takovou, jako jsou opravy škol, školek a ostatních budov, opravy komunikací. Je to podpora činnosti svazku obcí a částečně tam jsou peníze na dotaci roku obcím. Pro letošní rok bylo v rozpočtu, které schvalovalo už minulé zastupitelstvo, stanovená částka 15 milionů korun. Já jsem velký příznivec venkova a podařilo se prosadit, že jsme druhou rozpočtovou změnou tuto částku navýšili o dalších 10 milionů a při posledním zastupitelstvu se schvalovalo rozdělení těchto prostředků jednotlivým obcím. Myslím si, že to obce vzali s povděkem a budu se pochopitelně snažit, aby do konce roku došlo i k dalšímu navýšení prostředků na program obnovy venkova. Rovněž usilují také o to, aby byly vyčleněny finanční prostředky ve výši minimálně 2 milionů korun na činnost místních akčních skupin, které mají v tom životě obcí určitě nezastupitelné místo.